Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dnešní video bude pro možná pro spoustu z vás docela takové zajímavé téma a to úřad RAF, což je zjednodušeně švýcarský úřad práce. Takže pokud se o to téma zajímáte nebo chcete o něm něco vědět, posaďte se a sledujte video. Takže, ještě než spustím k hlavnímu tématu, jako vždy bych chtěl poděkovat mým odběratelům i těm, co sledují má videa a můj kanál za podporu a za sledovanost, za všechno. A jsem moc rád, že se vám moje videa líbí. A taky bych se chtěl rovnou omluvit, nebo zároveň omluvit za menší prodlevu od posledního videa, jelikož jsem měl, jak jste si mohli všimnout, menší pracovní úraz, ale o tom vám povykládám potom někdy v jiném videu, až budu mít po, takže vám můžu udělat vlastně samotné video o tom, jak to tady funguje, pokud se vám stane pracovní úraz. Ale teď k tomu dnešnímu videu, abych se moc nezdržoval, takže dnešní video bude o švýcarském úřadu práce. A nejjednodušší způsob pro mě, jak vám to popsat, jak to tady funguje, bude zase opět na mém příkladu. Sám jsem byl na úřadu práce, sice teda jen po dobu asi nějakých dvou měsíců, což bylo vlastně říjen, listopad a začátek prosince. První věc, funguje to tím stylem, že do třech pracovních dnů by se člověk měl na tu RAFku nahlásit nebo minimálně udělat si tu podatou přihlášku. Takže teď mám tady u vás první dokument, takže pokud přijdete na tu RAFku, tak vlastně oznámíte, že hledáte práci a musíte se nahlásit vlastně na úřad. Dostanete formulář, který vyplníte, odezdáte potom zpátky paní, ona vám předá tady ten přihlašovací formulář. Jenom tak v plus minus bezkratce si můžeme povykládat o tom, co tam vyplňujete. Jedna z základní věci jsou jméno, datum narození, pohlaví, rodinný stav, národnost a podobně. Potom zadáte svou adresu, na jaké Gemeinde chodíte, telefonní číslo, e-mailovou adresu a vyberete si nějakou Arbeitsloskasse. Já jsem si v mém případě vybral Uniu, která je v Brigu a je poblíž úřadu práce, poblíž RAFky. Potom tam vyplníte, od kdy jste nezaměstnaný a potom takové informace o tom, jako je, jaký typ práce hledáte, že hledáte jak práci na plný úvazek na 100%, ve Valisu do určité dojezdové vzdálenosti, jo, že prostě bydliště, změna bydliště je pro vás přijatelná nebo nepřijatelná. Já jsem si zaškrkl, že bydliště měnit nechci, v případě, že by našli práci pro mě někde ve větší vzdálenosti, takže to jsem zamítl. Potom tu máte například řidičák, jaký máte řidičáky, tím pádem pokud máte jiné řidičáky, i jak Bčko, třeba Cčko a podobně Ečko, tak máte tu možnost hledat i jiné práce. Pak jsou tu ještě různé formy, že chcete jenom třeba na neděle nebo na svátky, práci na šichty, práci z domu, nebo se jenom třeba učit jakože Lehrarbeit, podobně. Potom vyplníte svůj poslední job, nebo respektive posledního zaměstnavatele. A takové informace o tom, čím jste se vyučil, jak jste tady pracoval ve Švýcarsku, beru to z hlediska mě jako cizince, který tady dělá jako domácího Švýcara. Takže u mě to bylo, čím jsem vyučený v Česku a jakou práci jsem zastával tady ve Švýcarsku. A potom jsou ještě jazykové dovednosti, takže u mě to byla čeština jako mateřský jazyk, němčina, částečně angličtina. Jo, potom tady máte na druhé stránce máte spoustu různých dodatků k tomu, už spíš jakože co se týče zákonu a podobně, že souhlasíte s tom, že bude nakládáno s vaším životopisem a podobně. Podepíšete to vy a ten jistý pracovník, který vám to vydá. Potom, jakmile dostanete tady ten, bude vám přiřazen pracovník, který vás bude mít na starost vlastně po tu dobu, co budete na tom úřadu. A takže jdete k tomu stranu, aby to neměl zmatek.
Takže vlastně půjdete k tomu pracovníkovi, budete mít první termín, na kterým to bude vlastně probíhat jenom tak, že mu oznámíte, chvilku si povykládáte o tom, co jste tady dělal, jakou práci chcete hledat a podobně. I když stejně prioritně, protože já i když jsem vyučený elektrikář, tak bych tady tu práci nemohl hledat, protože jsem 3 roky tady pracoval jako kuchař. Tak mě bylo řečeno na úřadu, že práci prioritně mě budou práci oni hledat v té praxi, kterou mám tady ve Švýcarsku, takže jakože kuchaře nebo respektive gastronomii. Jo. Takže vyplníte svou pár krátkých dotazů, mu zodpovíte, co hledáte, jakou práci a podobně. A součást prvního sezení s tím pracem je vlastně, že vám určí termín nástupního školení, které musíte absolvovat. Většinou to vám v nejbližším možném termínu. Jo, bývá to třeba během jednoho týdne, absolvujete prostě to školení. Potom se ukončí první schůzka, domluvíte si termín druhé schůzky, která většinou následuje hned po tom školení. Když vlastně ten váš poradce, nebo respektive ten pracovník si vás vezme na starost, co má vás na starosti, si vás vezme po tom školení. Školení probíhá tím stylem, že je to téměř celodenní školení a na školení se učíte spoustu věcí, jakože jak má vypadat správně životopis, jak má, co je potřeba za papíry, když hledáte práci a podobně. Taky se tam učíte, kde hledat práci, jak se ucházet o práci. A určitě na podobné jsou tam pak i tematické, že se rozdělíte ve skupinek po třech a máte se vyjadřovat k určitému tématu, který dostanete, co se týká právě té pracovní neschopnosti nebo hledání práce a podobně, že vlastně vás tím naučí trochu komunikovat, nebo naučí donutí vás i trochu komunikovat ve skupině a musíte pak o tom tématu přednášet celé třídě, ve zkratce asi pár minut. Potom jdete vlastně na počítač, kdy vám ukazují různé stránky, kde, jak hledat práci a podobně. Vlastně pro někoho důležité informace, pro někoho nové, na něčem to pomůže, mluví se tam právě o tom, jakou formou jsou vypláceny příspěvky právě o té Ausgleichskasse a podobně, jak to funguje s úrazem, jak to funguje s vedlejší prací během toho, co jste na pracáku, protože vy si můžete i během toho pobytu nebo během té doby, kdy jste na pracovním úřadě, si můžete najít práci, ale pokud je do určitých procent jenom jakože teď nevím, jak bych to obsal, jakože prostě vedlejší výdělek, není to práce na hlavní poměr pracovní, tak můžete akorát se vám to prostě potom odečítat z těch peněz, co vám dává právě pracák nebo ta Ausgleichskasse, v mém případě Unie. Po celém tom školení, které probíhalo tuším, že od 8:30 od rána do nějaké 11:30, pak byla hodinka pauza na oběd, hodinka a půl, poté jsme začali znovu, kdy to končí zhruba ve 4:00 tuším, už si to přesně nepamatuje, to 3 roky, takže už je to nějaká ta doba. Jo, takže potom, než pojďte za tím pracovníkem, tak tady vlastně vám můžu ještě ukázat takový příklad jenom toho, co dostanete vlastně na tom školení. Je tu od té rafky vlastně máte tu list, kde máte vypsané různé webové stránky, nebo respektive agentury pracovní, jo, které můžete navštívit, kde odevzdáte svůj životopis, plus minus řeknete, jakou práci hledáte, a oni vám pomáhají hledat práci v určitém oboru, plus spoustu dalších stránek přetištěných, kde vlastně můžete práci hledat. Nevím, jestli to na tom videu uvidíte, ale pak vám možná některý z těch odkazů hodím dolů do popisku, takže se podívejte určitě do popisku. Pár užitečných odkazů vám tam hodím. No, takže to bylo k tomu školení. Potom se dostanete vlastně k tomu svému beráterovi, a kde vlastně proberete, on se vás zeptá, jestli jste rozuměli všemu na tom školení, jestli jste se vším obeznámen a podobně. A dostanete se k první části s ním, kdy vám dá takový, zase vyplnit takový formulář o tom, kolik razítek nebo jakože pracovních, nebo žádostí o práci musíte každý měsíc donést. Takže to vypadá tím stylem, že tam je zase vaše jméno, od kdy jste přihlášený, a já osobně tu mám podepsaných, tady vám to jen tak ukážu lehce, nevím, jestli to přečtete opět. A v mém případě to vlastně bylo 10 žádostí o práci za měsíc, buď to formou online, anebo písemně, dopisem, nebo žádostní, anebo potom osobní, telefonicky neuznával, telefonicky mě řekl, že prostě to nebere, že bych
jenom poznámil, jak já jsem tam zavolal a hotovo. Takže vlastně musíte buď tam osobně předat životopis a veškeré své dokumenty, anebo potom e-mailem, nebo když mají nějaký přihlašovací formulář, žádost o práci a podobně. Potom tu mám, v jaké oblasti můžu hledat, takže to je Koch a Hillskoch. V mém případě to bylo, když pokud budete dělat na stavbu, budete na stavbu a podobně. Jo? A pak je to ještě úplně, kde chci hledat. Ta cílová skupina byla ve Wallisu, protože bydlím ve Wallisu a maximální cesta do práce je 4 hodiny pro den do práce, což znamená, že maximální vzdálenost jsou 2 hodiny do práce a 2 hodiny z práce. A jedině denní dojíždění, ne, nebo na 100%, což je i potom v kolonce, ve spodní kolonce uvedeno, že hledám práci na 100%. Že to může být i práce na šichty a práce o víkendech. Tak tady máme, kde jsou prostě ty detaily přímo popsané, ty zákoníky. Opět to podepíšete, vy i ten váš personal berater. To byla první věc, kterou jsme spolu vyplnili, dali jsme spolu dokupy. Potom druhá věc, velice důležitá, a to bude jedna právě z mých rad, na co si dávajte bacha. Já jako nováček, nebo respektive v životě jsem na pracáku nebyl, ani tady ve Švýcarsku, takže jsem o tom nevěděl. Byl jsem dotázen, kde mám žádosti nebo snahu o hledání práce ve výpovědní lhůtě. Což znamená, v mém případě jsem měl měsíční výpovědní dobu, takže už jsem byl povinen, nevěděl jsem o to, ale byl jsem povinen si hledat práci právě už v té výpovědní lhůtě. A jelikož mám, tady v té době se píšou 3 až 4 žádosti o práci na měsíc během výpovědní lhůty, takže pokud máte výpovědní lhůtu v práci třeba 2 měsíce, tak to znamená, že během těch 2 měsíců musíte donést sebou už rovnou na RAFku nějaký dokument nebo nějaký potvrzení o tom, že jste žádali nebo hledali práci na určitých pracovištích, a to na 8 různých během těch 2 měsíců. Pokud máte 3měsíční, tak vám to může být jakože 3, 3 a 3 na každý měsíc. Jo, takže na to si dávejte určitě bacha. Takže než pokud budete dostanete výpověď práci nebo vydáte výpověď a víte, že máte 2měsíční výpovědní lhůtu, tak během těch 2 měsíců už si hledejte práci, abyste potom mohl na pracáku hned první nebo ten den po tom školení doložit, že jste si během té doby už hledali práci. Protože potom dostanete takové upozornění písemně od vašeho personál berátera, kde je vlastně oznámení o tom, že na pracáku, že jsem nedoložil na pracovním úřadu právě tady tu, nebo nepředložil to, že jsem hledal práci už během té výpovědní lhuty. A jediná možnost, jak se tomu vyhnout, je to, že prostě se píšete, jak jsem sepsal to já. A já vám to ukážu. Na počítači jsem prostě sepsal takové odůvodnění, proč jsem tu práci nehledal, z toho, že jsem nikdy nebyl na RAFce nebo na úřadu práce a že jsem nevěděl o tom, že je nutné si tu práci hledat už předtím, navíc, že jsem měl táhačky, jak jsem vykládal v tom videu, že to bylo taky komplikovaný s tím jsou výpovědi a s tím ukončením pracovního poměru u toho šéfa. Takže jsem to tak zdůvodnil, podepsal a poslal jsem to právě na tu RAFku, kde ten váš personální berátor to pošle dál na tu Ausgleichskasse a oni se rozhodnou právě na základě toho, jak vysoké penále dostanete. Je tam tuším, nechtěl bych kecat, dám příklad, tam si nejsou jistý, nebudu vám hlad, nebo vymýšlet si něco, ale tuším, že něco kolem 10, prvních 10 nebo 15 dnů vám můžou strhnout právě z těch výplat od té unie, od té Ausgleichskasse. Podle toho, jak vážně to bylo, pokud máte nějaké dobré odůvodnění, mně to odůvodnění bylo oznámeno, že teda beru trochu na vědomí to moje odůvodnění, že jsem o tom nevěděl, ale že bohužel stejně mě musí dát nějaké penále a bylo mě pak posláno tady to písemné rozhodnutí, kde přesně stojí, že vlastně kvůli tomu nebo kvůli chybějícím dokumentům o hledání práce v období výpovědní lhuty mě bude strženo prvních 8 dní právě z těch výplat od Ausgleichskasse. Takže to znamená, že od 3.10. do 11.10. 3.10. jsem nastoupil na RAFku a do 11.10. mě vlastně nebudou počítány tak na právě na tu výplatu z té Ausgleichskasse. Takže na to si dávejte bacha, pokud dostanete výpověď,
tak počítejte s tím, že aspoň nějakou snahu, takže ty tři razítka, nebo respektive e-maily, telefonáty, předání životopisu do firmy, prostě aspoň ty tři na jeden měsíc výpovědi. Pokud máte dva, tak 6, 3, 9. Bude to dobře pro vás, nedostanete žádný strhnutí, jelikož 8 dní není to málo, takže může to být i v rámci 1000 franků na právě na ten první měsíc, kterým začnete. Takže to by byla další věc. Teď potom na závěr právě toho prvního sezení s tím vaším pracovníkem dostanete ještě právě tady ty listy. To jsou právě ty listy, do kterých uvádíte vaše žádosti o různé práce. A máte to vlastně na každý měsíc. Je to tam i napsané, je tam vaše jméno, vaše číslo AHV, plus na měsíc, na který se to vztahuje. Odevzdávat to musíte nejpozději 5. dne v novém měsíci, buď to osobně, nebo poštou doporučeně poslat přímo na ten, vlastně na tu RAVku. Když to posíláte, dáte tam příklad poslední den, jelikož to posíláte doporučeně, tak je podstatné razítko na dopisu, kdy bylo odesláno, ne kdy bylo přijato. Takže když vy to pošlete 5. v měsíci a je to třeba pátek, tak je podstatné to, že je to razítko, ale dopis dojde až pondělí 8. Jo, takže pro ně je podstatné to razítko, ale dávajte si na to bacha, můžou za to být potom taky penále. A tady potom vlastně součástí toho formuláře je i ta žádost o tu práci, o jakou práci žádáte, u jaké firmy, restaurace, zaměstnavatele a podobně, o jakou pracovní pozici se jedná, plus jestli je to na 100%, anebo jestli je to jenom na částečný úvazek, na kolik procent, plus jakou formou z tohoto zažádali, takže bude to písemně nebo elektronicky, osobně, nebo tak písemně, nebo přesně tak elektronicky, což je e-mailem, nebo osobně, nebo telefonicky. A potom máte ještě dál kolonku, pokud dostanete už zrovna odpověď, nebo dostanete odpověď později, ještě v rámci možnosti, než ten papír odevzdáváte, tak tam můžete dát, jestli je to ještě otevřená nabídka, nebo jestli už máte třeba domluvený osobní pohovor, jestli jste byl přijat, anebo jestli vám byla ta práce odřeknutá, odmítnutá, že prostě nemají zájem, a jaký důvod toho odmítnutí. Pokud třeba odevzdáváte, dám příklad toho 5. odevzdáte, ale máte tam spoustu ještě třeba z těch 10, v mém případě 10 žádostí o práci, a máte třeba 5-6 otevřených, tak příští návštěvě právě u toho vašeho osobního poradce, když přijdete, vytáhne tady ten list, zkontrolujete to a vy mu řeknete třeba ano, na tady ty dvě už jsem dostal odpověď, je přijali mě, tady čekám, tady půjdu na osobní pohovor a podobně. Jo, takže to je další, budete dostávat pravidelně, dostanete tuším na 2-3 měsíce dopředu, takže nemusíte si pro každý chodit. Tak a máme tu poslední část mého videa a dost možná pro vás, pro většinu z vás, asi ta nejpodstatnější a nejzajímavější. A to je právě vyplácení peněz od Unie nebo od té Arbeitslosenkasse, kterou si vyberete. V tom případě to byla Unia. A řeknu vlastně na tu Unii jdete, teď vám dám příklad, teď si nejsou jistý, musíte jít vlastně hned ten první den, kdy si vyberete tu Arbeitslosenkasse, kterou chcete. Já jsem si podle adresy vybral tu, která je mě nejblíž právě pracáku. A to je ta Unia. A v mém případě vlastně první den, když se přihlásíte na tu RAVku, dostanete různé dokumenty a jdete právě na tu Unii. Když přijdete na Unii, oni vám vlastně oznámí, jaké veškeré dokumenty, můžete si něco předchystat sebou, teď když vám o tom něco málo povykládám, možná už budete vědět dopředu. Takže mě bylo řečeno, že hlavní dokumenty, které jsou potřeba, je AHV kartička nebo respektive vaše AHV numer. Potřebujete potom pracovní smlouvu a pokud máte, což byste měli mít, tak výplatnice z předchozích 12 měsíců. A je to docela důležitá věc, jich mít. Pokud jich nemáte všechny, zaříďte si to u šéfa, u bývalého zaměstnavatele, protože pokud to nebudete mít, veškeré tady ty dokumenty, tak dopadnete jako já a bude se vám to protahovat a protahovat. Já jsem dostal první peníze z RAVky kvůli tomu až po nějakém měsíci a půl, protože můj bývalý šéf nebyl schopnej, během roku jsem prostě nedostával všechny výplatnice jednou tak. A když jsem potom mu řekl o to, protože jsme se nerozešli úplně v dobrém s tou prací, tak
když jsem mu potom o tom řekl, tak se nějak o to nestaral, nějak se o to moc nezajímal, takže si to, zaříďte už v té výpovědní lhůtě, pokud možno, abyste měli u sebe všechny výplatnice za posledních 12 měsíců, tu vaši poslední pracovní smlouvu, kterou jste měli, a taky vlastně jakože tu kartičku s AHPAU číslem. Jo, kdy tam vlastně přijdete, odevzdáte, oni vám potom z těch posledních 12 měsíců právě vypočítají průměr, který byste měli dostávat právě od té Ausgleich Kasse. To, že to máte uvedeno ve smlouvě, nezajímá, oni potřebují právě ty výplatnice. Já jsem odevzdal smlouvu a z těch 12 měsíců asi nějakých 6 výplatnic. A bylo mě to k ničemu, musel jsem čekat, než oni písemně upozornili mého bývalého šéfa, aby jim je poslal, což funguje tím stylem, že dostane jeden dopis, pokud jich do určité doby nepošle na RAF, nebo na tu Unii, na to Ausgleich Kasse, dostane druhé upozornění, třetí upozornění písemně, které když si nepřevezme, tak se to opakuje celé s tím, že akorát vlastně už bude pokutováno, dostane nějakou pokutu. Jo, takže se to může protahovat, u mě se to protáhlo asi na měsíc a půl, skoro dva měsíce, než odevzdal všechny mé výplatnice a než jsem právě dostal první peníze. A teď těm penězům, já jsem byl tenkrát zaměstnaný na 80%, takže je to všechno počítáno z mého 80% platu. A ty Taggeld jsou stejně na 80% u té Krankenkasse. Takže vám mám takový menší příklad, ale plus minus, jenom abyste měli tak trochu představu. Takže má vlastně tady uvedeno Taggeld, jsou 80%. Plus minus hodinová mzda na ten pracovní den je 21,70, což mě dělalo, což mě vypočítali podle těch průměrů a toho všeho, mě vypočítali, že můj Taggeld, což vlastně byla výplata za ten jeden pracovní den, bylo 115 franků na pracovní den. Za ten měsíc november, za měsíc listopad jsem tam měl vlastně 22 pracovních dní, počítaných oficiálně, a vycházelo to na nějakých plus minus 2300 franků. Jo, december nebudu vám vykládat každý měsíc, jo, akorát jsou tam rozdílný pracovní dny, ale ta hodnota toho Taggeld je pořád stejná, 115 franků na den, jo. Takže abyste měli takovou plus minus představu, když potom víte svůj průměrný plat na hodinu a na měsíc podobně, můžete si vypočítat. Takže to bych teoreticky asi se blížil jakože ke koncu, nebo k těm informacím, které já jsem všechny dohledal v těch dokumentech. A pomalu budu tady to video ukončovat, ať to moc nenatahuju. Ale jenom tak jakože k té moje zkušenosti, já jsem vlastně byl 3 měsíce na návštěvě. Po nějakém měsíci a půl jsem stihl asi 2 návštěvy, možná 3 s tou první návštěvou na tom pracáku. Dostal jsem kontakt na práci vlastně nahoře v tom lyžařském středisku. A někdy v půlce listopadu nebo koncem listopadu už jsem měl podepsanou smlouvu, takže vlastně jsem věděl, že budu pracovat. Jelikož to byla práce sezónní, tak jsem začínal 15. prosince. Takže už jsem potom od té doby nemusel jsem hledat práci, nemusel jsem hledat razítka, vyplňovat nic, a už jsem si prostě jenom dochodil. Jakmile jsem dostal pracovní smlouvu, tak jsem ji zanesl právě na pracák, můžete ji poslat. A vlastně dohodnete se o tom ukončení právě k tomu datu. Způsob toho, jakým tady úřad práce Ravka funguje, je dobrý. I co se týče peněz, můj osobní názor, jako rezervní možnost, je to výborný, všechno to funguje, pokud o tom něco víte. Takže nebudu vás tady tím možná zdržovat nebo vás tím otravovat. Takže názor si udělejte sami, doufám, že jsem vám aspoň nějaké informace udělal. A jak jsem říkal, dejte si pozor právě na to hledání té práce ve výpovědní lhůtě, to v měsíci dvou až třech výpovědních. A aspoň se neochudíte sami sebe o ty peníze. Takže závěrem bych chtěl poděkovat, že jste těm, co vydrželi až do konce videa. Dnešní video je trošku delší, protože jsem se o tom trošku víc rozvykládal, takže bych vám chtěl poděkovat, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám moje videa líbí, jako vždycky like, subscribe a dejte si zvoneček, abyste už nepřišli o žádné další nové video. Pokud máte nápad na nějaké další video, co byste chtěli, nějaké téma, co by vás zajímalo, o čem byste chtěli, abych povykládal nebo natočil rozhovor podobně, tak určitě pište do komentářů, pište na Instagram, pište na Facebook, pište kamkoliv, rád se ozvu, rád se domluvím. A není to problém, všechno se dá vždycky nějak domluvit, a pokud budu o tom tématu něco vědět nebo budu znát někoho, kdo o tom tématu něco ví, tak se vám určitě budu snažit
vyhovět a natočit o tom video. A teď už vám přeju pěkný večer, den, ráno, záleží, jak se na to video díváte. A ještě jednou moc děkuju a mějte se pěkně a užívejte si života. Takže čus!